Dár, tady Staroida, zdravím z výletu do Prahy, dneska jsem, ale protože chci dávat samozřejmě videa co nejčastěji, jak jsem slíbil v minulém videu, takže točím i teď. Měl jsem taky dvě témata, kterým jsem se možná chtěl věnovat. První téma byl workshop, který jsem se dneska zúčastnil, ale to nechám bejt, protože víc chci říct, nebo víc mi napadá co říct k tomu teroristickému útoku v Manchesteru. Takže tohle video je o tom sebevražedném útoku, zřejmě sebevražedném, co se odehrál dneska v Manchesteru. Já vám dám na to dva pohledy. Ten první bude takový lidský a ten, který vidíme i v těch médiích, takový, jak to cítím. A druhý, který bude další, je takový, a na to upozorňuji, takový až jakoby cynický, fatalistický a tak. Jo. Takže na to upozorňuji předem. Pokud už teď si myslíte, že to bude špatný, tak hoďte dislike rovnou. Jo. Natáčím venku, takže do toho asi bude foukat trošku vítr. Teďka zrovna zafoukal, celou dobu jsem tady seděl a bylo to dobrý, ale i když ten vítr foukne, tak to asi nechám být, už jsem se teďka rozmluvil, takže jdem na to. Takže nejdřív ten lidský pohled. To, co se stalo v tu Manchesteru, je nějakým způsobem fakt hrozný. Hlavně, když se člověk vyloženě vcítí do té situace, do toho příběhu, těch lidí, co byli na tom koncertě, když to byly hlavně rodiny s teenagerama, s dětma, spíš ale staršíma dětma, a jsou v dobrý náladě, jedou na ten koncert, tam si to užijou, jsou fanoušci. Nejsou tam žádný moc bezpečnostní nejsou tam žádný bezpečnostní moc ochranný prvky, jakoby, že když vstupujete do té haly, tak vás jen kontroluje, jestli máte jídlo pití, ale nějak neprohmatávají, jak vlastně v Českém rozhlase potvrdila jedna ženská, která se toho účastnila. Jo, takže naprostá pohoda, teď se končíte, jste v té euforii z toho koncertu. Jo, takhle jsem to já taky zažil na třeba koncertu Underworldu, že prostě člověk je v totální euforii, vycházíte ven a najednou prostě se tam objeví ta ohromná expoze, která rozhazuje lidi desítky metrů, prostě daleko, je to šílený. Jo, zvlášť, když se to stane prostě vám, vaší rodině, vašim dětem. Lidi, kteří mají svoje děti, ať možná asi mladší nebo starší, já mám malé děti, tak prostě skrz tohle to se dokážu napojit na tu jakoby prostě úplně strašnou emoci, která tam je prostě, že se tohle někomu stane a jak to prostě může zatřást tím životem. Je to fakt, v tomhle smyslu to je hrozný a takhle to jakoby vnímám jako nějaká vnímající lidská bytost. To je ten úvodní lidský pohled. Teď dál to bude už trošku jiný, jo, na to upozorňuji. Tenhle ten lidský pohled se totiž šíří médiama a je takovej jako zdevalvovaný. Jo, a vytunelovaný tím, že se prostě oni se ptají každýho z Evropské unie, z Anglie, každého jako politika nějakého prostě opinion makera, ptají se na to českých, anglických a každý říká, jak to je hrozný, šokující a když ta Theresa May řekne, že to je nějaký jako hrůzostrašný, nějaký asi anglický slovo, tak to pak všichni citujou a prostě se takhle jako dolujou ty emoce z těch jednotlivých lidí. Co na to každý ten člověk má říct jako jsem happy, že se to stalo, to nikdo samozřejmě nemůže říct. Nebo neřekne, protože to takhle to nikdo snad vnímat nemůže, kromě nějakých fanatiků. Nepoužiju ten výraz jako Pavel Novák, je trochu přizprostlej, co se týče muslimů, ale dobrý. Jo, takže musí říct jakoby něco takového, to se od nich očekává. Ale je to prostě dojený až na maximum, prostě běží to furt non-stop. Jo. Další věc, jakoby to, na co se napojím my Češi, já nevím, jestli to mají takhle v jiných zemích. Co mě jakoby na tom fascinuje a nějakým způsobem vadí, prostě se stane nějaký takový neštěstí, 19 mrtvých, 22 mrtvých. A když to pak běží v českém rádiu, v českých médiích, tak první, nebo ne první, ale co se tam vždycky zdůrazňuje, nejsou potvrzený oběti nějaký český, jo, že ministerstvo zahraničí a Drost a tohleto, jestli tam jsou nějaký český oběti. Mně je tohle, i když jsem Čech, tak mě to je vlastně jakoby jedno, protože když umírají lidi, tak je jedno, jako jestli to je Čech, nebo to není Čech, nebo je to nějaký Brit, nebo taky nějaký prostě muslim, který tam třeba žije a připlete se do toho, jo. Takovou prostě ironii osudu. Tak je to jakoby jedno, chápu, že to pro ty Čechy to je důležitý, protože prostě nějaký Češi tady, tam mají rodiny svoje a potřebují být ujištěný, že jakmile vědí, že žádnému Čechovi se nic nestalo, tak to automaticky znamená mý rodině, někdo, koho znám, se nic nestalo. Jakmile by bylo řečený, je tam česká oběť, tak všichni, kdo tam mají někoho v té Americe, i když je prostě kilometr daleko, tak v tu chvíli začnou stresovat prostě a je potřeba je o tom ujišťovat, ale prostě v těch zprávách je to furt dokola a furt se neupřesňují a neupřesňují české oběti. To udělám odbočku, vybavím si, když můj fakt dobrý kámoš ještě ze školy, když prostě jel na půl roku do Indie a na ty ostrovy tam do Tichomoří, takový jakoby hippiesácký freestyle výlet. A to bylo v té době, když byly někde v té Indonésii nějaký ty tsunami, že tam ostrovy mizely pod vodou a já jsem viděl, že v tuhle chvíli on je tam na nějakém ostrovku, chilluje na pláži, jezdí na loďce. A já jsem si v tu chvíli jakoby říkal, tyjo, teď se to tam teďka děje a v tu chvíli mi došlo, on teď v tuhle chvíli může být prostě mrtvej, tenhle můj kámoš, který ho prostě si strašně vážím a tak najednou jakoby v tu chvíli byl jak Schrödingerova kočka prostě zároveň živej a mrtvej.
Ale já jsem to nechal být, protože jsem věděl, že jakoby tenhle strach je iracionální a prostě jak to je, tak to je. No a pak prostě za čtvrt roku jsme si zavolali a prostě byl zpátky v pohodě. Stalo se jim jiný drsný věci v Istanbulu, pobudali jeho kámoše a tak. Ale prostě tohle ho úplně minulo a on říkal, když jsem byl na tom ostrově, tak jsem zaslech někde z nějakých zpráv, že něco proběhlo. Ale vůbec nás se to nedotklo a tam těch ostrovů tisíce, někteří skončili pod vodou a jiní v pohodě. Ale jakoby já v ten moment, když se to začalo dít, tak jsem mohl pojmout tenhle ten iracionální strach. A to samý mají takhle ty lidi, co mají ty svý příbuzný v té Británii, i když prostě stovky kilometrů daleko, co když náhodou se tam zrovna dostali, tak prostě mají tenhle strach a proto jsou takhle ujišťovaný, ale jakoby z toho zase lidského hlediska je to přece jakoby jedno, jo, nebo já nevím, kdybych měl v lidi nějaký v Británii, brácha s ženou tam občas jezdí, tak třeba by tam zrovna byli, tak by mě to taky jako napadlo, ale prostě stejně bych počkal na ty informace. Protože ty lidi, když by se něco stalo a pak by je identifikovali, tak se to prostě stejně dozvím a ať se to stalo, nebo ať už se to stalo, tak už to nezměním, jo, je to prostě nějak daný. A nějak jakoby se v tom plácat takhle v tom medializovaném prostě v něčem, tak to je prostě, já nevím, jestli to vůbec něčemu je, myslím si, že ne. Další věc je to, jak se tyhle ty události teďka jak frčejí v médiích, jo. Já jsem takový, že hodně sjíždím na internetu, když sedím u počítače, tak koukám prostě na zprávy, něco se děje takhle online, tak prostě se na to podívám. Ale dneska se mi stalo to, že jsem se chystal na cestu do Prahy autem a ráno u snídaně jsem koukal na své, jak se vyvíjí moje poslední video. A jenom když jsem měl posledních pár minut, takže jsem mrknul na zprávy, to vždycky se kouknu, jestli je něco nového. A buch, aktuálně CZ mobilní verze, červený rámeček. Útok v Manchesteru, 19 lidí, 22 mrtvých. A já si říkám, ty vole, už je to zase tady. Ženě jsem to trochu jen zmínil, že zase něco, ale vidí, tyhle věci nezajímají, takže jsem jen to tak jakoby se sumarizoval. Jo. A moc jsem to nekomentoval, protože ten můj pohled je už fakt takový, jakoby už za nějakou hranici nějakou jeho fatalismu. A takhle jsem to jen věděl a vyrazil jsem do té Prahy. A v tu chvíli jsem seděl v autě, já samozřejmě v autě musím bezpečně řídit, nesmím natáčet videa, takže jsem prostě to vůbec neřešil. Měl jsem, no, vlastně kecám, víc jsem měl puštěný Český rozhlas, že jo. Ale jakoby nesjížděl jsem to třeba online na tom aktuální.cz nebo na těch denníkách internetových, kde jsou fakt ty online přenosy textový, kde každou minutu se dá něco vyčíst a reakce těch politiků, kdo se na to říká, nový podrobnosti, které se po malinkých kousičkách objevují a tak a úplně se dá do toho takhle hluboko proniknout a sledovat to, jo. Ale je to k něčemu, tomu se ještě dostanu. Já jsem teda jel v tom autě, slyšel jsem to v tom rádiu a to takhle bylo vždycky, když jsem jezdil teďka nedávno na služební cesty a taky se nějaký tyhle věci děly, tak v tom rádiu, na tom Českém rozhlase, Český rozhlas plus a tak, tak to tam jede jakoby furt se tomu věnují, protože prostě jakoby musí, jo, a chtějí a ty lidi to i zajímá, ale je to každou chvíli, vždycky zprávy, každou půl hodinu, čtvrt hodinu zprávy a vždycky to zopakujou, řeknou ty fráze, co řekla ta Majová, zase to zopakujou a tohle a přinášejí ty střípky informací. A vzniká tenhle ten přefouklý mediální příběh, úplně jakoby záplava těch podrobností o tom, všichni o tom píšou. Ale je to prostě zase taková ta mediální iluze, protože já když se tomu třeba, teď jsem se dopoledne na tom vůbec nemohl věnovat a od té doby jsem na to nekouk, akorát jsem si pustil kousek z Tigurova videa, co na to natočil. Ale vůbec najednou jsem od toho vypadl a vůbec to teď vlastně neřeším, to je po dlouhé době poprvé, co tohle dělám, protože k tomu příležitost, že prostě ty informace jakoby nenasávám. Až pojedu domů, tak si pustím asi nějaký podcast nebo nějakou hudbu a nebudu se na to koukat, protože to jako nemá cenu. Nebo příklad zase tý mý manželky, která tyhle ty dění ve světě moc jako neřeší, tam má svoje jakoby zájmy a i vůči rodině a jakoby a realizuje se prostě v té přítomnosti a ne na tom internetu. Tak ona třeba o těch věcech ani neví. I nějaký ty útoky, co probíhaly, ona o tom vůbec ani neví, že se to stalo. A vlastně ta kvalita jejího života se jakoby nemění. Jo, a zase, když tím člověk žije naplno každý den, tak se taky jakoby nic nemění. A jenom já si takhle dávkuju prostě takhle to bulvární, jakoby tu omáčku kolem toho a nějak jakoby, co si z toho beru. Jo, to je úplně jakoby zbytečný. Jo, klidně stalo se, a dá se to sledovat buď online nebo později, a stejně ta množství informací a jakoby i těch pocitů a emocí, který si kolem toho můžu prožít, tak bude stejně jako sumárum stejný. A ta poslední věc, jo, co k tomu chci říct. To, že se dějou ty teroristické útoky, já to vnímám jako formu nějaký přírodní katastrofy. Jo. Hlavně z pohledu těch jakoby pozůstalých po těch obětech, když vám umře někdo blízký, jo, dítě, rodič, příbuzný, známý, kamarád. Hraje roli to, jak ten člověk umřel? Hraje to roli, kdo je viník? Tu osobu nám, cokoliv, co potom uděláme, co se stane, už jí jakoby nevrací. Jo, teď jsme jenom ve fázi, kdy se s tím musíme nějak asi vyrovnat nebo nějak to přijmout do svého života jako tu událost.
A jakoby v posledku je přece jedno, jak se to stalo, ať už se zabil v autě, nebo ho zabili ty teroristi, jo, nebo prostě nějaká blbá náhoda, nebo nějaká nemoc, jo, u starších lidí a tak. Tak jakoby je to jedno, důležitější je prostě, jak přece ten život byl žitej, nebo prostě celkově ta přítomnost s tím člověkem, tak už teď není. A jako hledat toho viníka, to je prostě zase jenom, že se nedokážu nějak vyrovnat s tou emocí a potřebuju to nějak analyzovat. Zase, když jsem se o tom bavil s kámošem, ten, jak jsem ho zmínil ve videu na mediální manipulace, tak on tvrdí, že to je strašný rozdíl, že když se to stane jakoby přírodní katastrofou, nebo v autě se člověk zabije, tak si za to jakoby může sám, nebo jakoby může za to ten prostě deus ex machina, mašina, prostě, že ten osud, že prostě nějaká přírodní katastrofa. Ale když to udělá ten prostě islámský terorista, fanatik, tak prostě je to ten viník a ten si zaslouží ten trest a hledat tu spravedlnost. Tak, byl malý střih, protože přišli nějaký lidi. Já jsem ale stejně řekl, co jsem chtěl říct, jo, dokončil jsem to. Takže tohle je ten můj pohled na to, takhle ty věci jakoby vnímám, to, co se kolem toho děje. To je takový to moudro na závěr, který takhle tam vždycky cpu. Stejně jakoby ten hlavní obsah kolem toho dění je ta mediální jako fikce kolem toho, ten příběh, a buď ho chcem jako vnímat a sledovat, anebo ne. A zároveň, jakoby, ať už to způsobil kdokoliv, jaký jsou zatím nějaké další jakoby, podrobnosti a jak to se tomu směřovalo, jak se zachovaly bezpečnostní složky a tak, tak jakoby, je to jedno, protože z určitého pohledu je to prostě něco, co se stalo, mělo se to stát, je to nějaká přírodní úkaz, prostě v téhle době teďka žijeme a důležité je, co my si sami osobně pro to vezmeme a jak si podle toho postavíme hodnoty v životě. Buď budeme snášet muslimy uprchlíky, anebo prostě se zasoustředíme na svůj život a na to, co sami s ním chceme dělat. A tohle to se nás buď týká, nebo netýká, ale i když se to týká, dokud jako já teda žiju, tak prostě si vybírám, jak ty věci budu si brát pro ten svůj vlastní život. Jo. A určovat, co je a není důležitý. Tak, to by bylo všechno tady z mýho pražského výletu. Dneska už jedu domů. Takže zítra už jdu do práce, takže po cestě asi dám nějaký video, možná na Kájinka, dneska ho pustili. Jo, já už jsem na to video točil, už nemám chuť jakoby se v tom šťourat. Pokud se vám tohle video líbilo, like, nelíbilo, dislike. Tohle by šlo i zasdílet, jo, pokud si myslíte, že někoho ten názor jakoby s ním třeba souzní, tak třeba by se mu to líbilo, jo, nějak takhle vokalizovaný. Určitě dejte odběr, v minulém videu jsem mluvil ke svým odběratelům a věděli, že se jim chci nějak věnovat. Pište komentáře, co na to říkáte, co byste na tom mém kanále chtěli vidět, čím se mám zaubírat. Jo, to všechno myslím, hoďte, budu za to rád. Takže tak, mějte se.